Ahoj, já jsem Matouš a vítám vás u nového dílu podcastu Travel Bible. Běžně v něm zpovídám český a slovenský cestovatele, aby se podělili o svoje zážitky, zkušenosti i praktické tipy. Dnes ale moji roli převzala kamarádka Linda Nezhybová, kterou najdete na webu nomadka.cz, případně ji můžete znát z projektu Psaní hravě. Jako hosta si vybrala Veroniku Hurdovou, mimo jiné autorku blogu Krkavčí matka. Veronika cestuje se třemi malými dětmi a nejvíce se holky proto bavily právě o tomhle tématu. Rozhodně ale doporučuji podcast poslechnout, i když děti nemáte. Čeká vás spousta zajímavých zamyšlení, nejen o cestování, ale i o životě obecně. Aby vám neutekly další díly podcastu, přihlašte si odběr na Apple Podcast, Pocket Cast, Overcast či kdekoliv, kde posloucháte své podcasty a budem rádi, když nám tam necháte krátký hodnocení. Mrkněte také na novou knížku Travel Jobs, kterou jsme pokstili na Slow Travel Festivalu a dozvíte se v ní 135 způsobů, jak si vydělávat na cestách. Na travelbible.cz/traveljobs si stáhněte ukázku 44 stran, případně si rovnou objednejte svůj výtisk. Knížku seženete i ve všech knihkupectvích v Česku a případně i v těch větších na Slovensku. Všechny zmiňované odkazy a pár fotek z podcastu najdete stejně jako všechny ostatní díly na travelbible.cz/podcast a pojďme na to. Ahoj, tady Linda, vítám vás v dalším podcastu Travel Bible. Asi mě neznáte, dělám blog nomadka.cz a možná mě taky znáte z projektu Psaní hravě. A od Matouše Vinše jsem dostala možnost natočit a vyspovídat Verču Hurdovou z blogu Krkavčí matka. Takže jsem úplně nadšená a moc se těším na ten náš rozhovor. Takže Veru, ahoj, vítej v podcastu Travel Bible. Ahoj a ahoj posluchači. Mohla bys nějak na úvod se představit našim posluchačům, čemu se věnuješ, nebo odkud tě lidi můžou znát? Můžou mě znát z pískoviště například, kam chodím s dětma. Tak nejvíce asi věnuju momentálně dětem, který jsou relativně malý. Mám 3 děti, je jim 6, 4 a teď nejmladšímu budou 2 roky. A když nejsem s nima, tak po večerech většinou pracuju a moje práce spočívá v psaní knížek, který mě už momentálně živí. A když ani nepracuju, ani nejsem s dětma na pískovišti, tak jsem s dětma někde na cestách. Takže tak asi ve zkratce. A k něčemu se dostaneme třeba zajímavému, no a to představování moc nemám rád. Jo, super. No, tak já se tě rovnou zeptám na tu cestu, protože jsi teda zmínila, že ráda s dětma cestuješ a nedávno jste se vrátili z nějaké cesty, tak kde jste byli? Byli jsme na Sicílii, byli jsme tam měsíc, vlastně celý březen a jakoby ta moje motivace, proč odjet, tak asi největší to je, že jsem strašný zmrzlík a já prostě blbě znáším tady ty český zimy. Takže utíkám někam, kde by bylo teplejc, takže se přesouváme na jih Evropy. A no, pak jako další věc je, že já vlastně, když jsem tady v Čechách moc dlouho, tak si přestávám všímat věcí, které se okolo mě dějou. Že jsem taková jako pasivně uzavřená ve své bublině a spoustu věcí začnu považovat za normální, ať už jako těch dobrých nebo těch špatných. A zatím nejsem jako tak vědomá bytost, abych si uvědomovala a doceňovala třeba to, co mám, nebo naopak to, co nemám jako v rámci té své bubliny, takže potřebuji občas takhle se vzít, dát se někam jinam, abych si to v té hlavě spravila a přijela poskládaná zpátky. Ty s dětma cestuješ sama, viď? Jaký to je? Spousta lidí, kteří by mohli cestovat v partě nebo jako pár, tak nejedou, protože se třeba bojí. Tak no ježišmarja, já jsem jako taky strašný posera, já se bojím úplně všeho, ale tak já nevím, no, já si myslím, že já mám úplně všechny jako předpoklady pro to, abych nikam nejezdila, jo, protože nejsem nějak extra jazykově vybavená, umím vlastně jenom anglicky, což je například jako na té Sicílii je to úplně na prd, že jo, tam anglicky uměli naposled na letišti a pak jsem celý měsíc mluvila pantomimou. No, jsem teda sama vlastně bez partnera, protože můj muž umřel před 2,5 roku, je to teďkon, takže cestuju sama s dětma. A my jsme jako cestovali i hodně spolu, ale vlastně mě se nechtělo toho vzdávat, protože pro mě to cestování samo o sobě je jako nějaká hodnota důležitá v životě, kterou kdybych pustila, tak bych pustila část sebe. Takže i když jsme s Honzou měli jako velikánský plány, že budeme právě kvůli té zmrzlosti trávit třeba 5 měsíců někde v Asii, kde je samozřejmě levnějíc než v Evropě,
tak jsem maličko jako slevila z těch svých plánů, že to není 5 měsíců, ale že je to třeba 2x měsíc, 1,5 měsíce. A že to není Asie, ale je to Evropa. No, ale i tak si přijdu jako docela odvážná, že s Honzou jsme to plánovali jakoby se 2 dětma a vlastně jsme s tím třetím úplně nepočítali. A Jiníček se vlastně narodil až po Honzově smrti, ten nejmladší. Takže no, takže tak, takže jako se za to nějak nepesku, že bych si říkala, ježišmarja, tak jsem mohla být teď ještě fázi půl roku a hřát si tam kosti a přijde mi to fajn i takhle. A na co se ptala? Jo, no, takže že cestuju sama, co potom ještě mi nejde. Jo, furt se ztrácím, já jsem úplně jako nejztracenější člověk na světě, když mám pocit, že se to dá zlepšuje, ale jako já a mapy, tak to bylo i ve skautu špatný, tak moc mi to nejde, ale děti jsou na to zvyklí, no, že vždycky jedeme někde autem a děti už to jako poznají, podle mě ze mě jde nějaká jako zvláštní barevná aura, že se zezadu vždycky ozve, mami, ty jsi zase ztratila. No a vlastně oni si zvykli, jako, že vlastně to bloudění je nějaká součást jejich světa a neberou to jako špatný stav, což mi přijde třeba jako dobrý ponaučení do toho našeho dospěláckého života, že člověk jako i když se cítí ztracený, tak se vlastně ztratit nemůže nikdy, jo? Že je to jenom o tom, že tam, kam jsem chtěla jít, tak dojdu jinou cestou a později, ale ztracená nikdy nejsem, no? Tak jako našla jsem zpátky cestu domů, takže ztratila jsem se, neztratila. Jak to probíhá třeba prakticky taková výprava na cestu s tolika dětma? Jakoby ten náš model, který já nikomu necpu, neříkám, že je nejlepší na světě, ale pro nás je velmi jako funkční a nejosvědčenější, je takovej, že já je zbalím do letadla, vlastně odletíme někam a tam si půjčíme auto. A třeba se to bude časem měnit, jak děti budou růst a unesou třeba svůj baťoch, což teď každý má svůj malý baťužek s princeznou a s mimoňákem, že jo, ale víc toho nepoberou. Tak tady to se nám osvědčilo, protože jedna věc je, že jako můžeme jet relativně nalehko, vlastně i musíme, no. Ono to je, jako já si nedokážu představit, jak bych táhla 4 kufry, jo. Takže tady děkuju za to, že mi vstoupil do života minimalismus, který mě jako, to vidíš, že tady u nás doma, jo, tady prostě nic není jako jí holozdi. To může potvrdit. Já jsem v tom strašně spokojená, že já když mám kolem sebe hodně věcí, tak mi to vlastně ruší to, co mám v hlavě. A díky tomu jsem schopná jako zabalit ty děcka do jednoho kufru. Takže my jezdíme s jedním klasickým cestovním kufrem, do kterého teda zbalí si každý dítě 2 trička, 2 kalhoty, 1 bundu, čepici, já nevím co, plavky a tak a prostě letíme, takže nebereme sebou žádný hračky, žádný jako ptákoviny, já nevím, teď jsem četla nějaký článek, co jako je potřeba si sebou zbalit, když jedeme s dětma na dovolenou od toho, že mají mít, já nevím, prostě na všechno něco speciální. Nic, tak to děti, vůbec nemáte. Děti jako nepotřebují nic speciálního, fakt nepotřebují. Je to jenom o tom, že my jsme řekli, že ty děti to potřebují, ale oni jako bytosti, tak jak se narodí, tak nejsou nastavení na to, že potřebují speciální vaničku s polohovacím lehátkem a podsedáček. Speciální krém na prdelku a na obličejček. Jo. Takže nepotřebují vlastně nic. Jako. Takže máme malou kosmetickou taštičku, kterou tam máme jeden krém a všichni to sdílíme a to je vlastně celý. Jo. Takže těch věcí máme relativně málo. No, takže kufr zbalím večer před odjezdem a letíme a nějaký velký plány většinou nemám, ale co je teda fakt, že když jsem jezdila s Honzou, tak jsme jezdili na blind, co se týče ubytování. Že jsme třeba s Gretkou, když byla 4-5 měsíců, tak jsme byli na road tripu v Norsku a vůbec jsme neplánovali, kde budeme spát. Jenže to bylo jednodušší v tom, že když jsme hledali to ubytko, tak ten jeden mohl zůstat s tím miminkem a druhý tam někde pobíhat, že jo, zatímco teď ona fakt potřebuju přijet někam, a i když samozřejmě to místo, kam jedem, tak hledám, kde jsme ubytovaný a tak, tak aspoň vím, že to místo je jako zaručený, že tam fakt skončíme, jo. A ne, že tam přijedeme, tam mi řeknou, že nemají volno, nebo nemají pro nás kapacitu, takže plánuješ dopředu. Takže doma si udělám takový jako nějaký hrubý itinerář s tím, že já vím, že třeba tím autem jsme schopni jako do 2 hodin někam se přemístit, že zase ten nejmladší tak nemá rád přesuny. Vlastně v žádném dopravním prostředku, takže ani v letadle, ani v autě, ani ve vlaku, prostě on to úplně nesnáší, takže vydrží jako nějaký omezený časový limit a pak začne řvát, což nás všichni milují v letadle, no tak to je třeba jeden z důvodů,
proč si nedokážu představit, že bychom letěli do Asie, že by mě asi hrablo a hlavně těm spolucestujícím. No, takže tady to mám dopředu, pojištění mám dopředu, auto mám buknutý dopředu. Takže vlastně je to relativně nejkomfortnější, možná asi cestovatelská verze s dětma. Takhle všechno relativně dopředu naplánovat. Hele, jako kdybych měla méně dětí, kdybych měla partnera, tak to třeba neplánuju, že jsem takový střelec, až bych si řekla, je, tak tady je mi teď jako hezky, tak tady zůstaneme 14 dní. Jo? A takhle je to vlastně na tom místě, je to špatný v tom, že když se mi tam nelíbí, tak tam zůstat musím a když se mi tam moc líbí, tak zase musím odjet. Takže my se stěhujeme třeba tak po týdnu. A já tomu vždycky říkám hnízdo, takže si někdy děláme to hnízdo a s tam jakoby paprskovitě vyjíždíme na nějaký výlety. Takže to je v tom jako blbý, ale zase na druhou stranu dobrý s těma dětma je to, že oni jsou šťastní všude, kde je jako spokojená máma a všude se něco najdou. Jo. Takže ty jako dospělej, samostatný single cestovatel, tak třeba potřebuješ, aby tam byl, já nevím, zajímavý 30-kilometrový trek, aby tam byla Eiffelovka, aby tam byla, já nevím co, dobrá vinárna večer, jenže já na víno večer nikam nejdu, že jo, takže my můžeme být i v nějaký zapadlý vesnici. Eiffelovka je dětem boost, protože je to prostě další Petřín, že jo, a 30-kilometrový trek neujdou, takže, jo, víš, takže nepotřebujeme tady ty jako velikánský turistolapky a nepotřebujeme, abychom bydleli někde uprostřed nějakého dění nebo tak, takže většinou se odklidíme někam na nějakou vesnici prostě, kde nikdo není. Takže vlastně se nehoníte po památkách a s Lonely Planetem, abyste toho co nejvíc viděli, ale je to spíš pro vás asi nějaká verze jako zážitku a společně strávenýho času. No, tak jest, tak Lonely Planet nemáme, že by se nám nevešel do kufru. Na to tam není místo. No, ne, vlastně ne. Asi by to jako takhle, asi by to šlo a zase nechci jako zrazovat rodiče, pro který je tady to důležitý a potřebují si na tu Eiffelovku šáhnout, aby mohli říct, že byli v Paříži, tak ježišmarja, jako proč ne, prostě jak běžte jeden den na Eiffelovku a další dny choďte po dětských hřištích, jo, aby se to nějak jako doladilo, ale tím, že vlastně já už jsem teď 6 let, že jo, na mateřský, a já jsem tak jako slevila vlastně ze všech tady těch svých požadavků a nepotřebuju, já to vlastně nepotřebuju a jsem šťastná, jako když si tam někde sednu do trávy a děti tam kolem mě pěstují už nečí farmu, jo. A za mě je to jako úplně v pohodě. No ty ještě na cestách zvládáš pracovat, ne? Jaký je tvůj režim? No to si všichni myslí, že já tam jako jezdím na dovolenou. Tak to bych chtěla jako vyvést omylu, že já na dovolenou vlastně nejezdím. Jezdím v létě. Dovolenou. Já jezdím v létě po Čechách a případně si udělám dovolenou vlastně v roce, jakoby když potřebuju. No to je jako velká otázka, co je dovolená a není, jo. Protože já už vlastně jako, já si jakoby nemusím brát ze svého života dovolenou. To je jakoby ten point, jo. Že já práce říkám činnosti, za kterou vydělávám peníze. Ale není to pro mě trápení, jakože bych si chodila s píchačkama od 9 do 5 někde cvaknout a půlku času tam nadávala, že to je na hovno. Jo, tak se smí se to říkat do podcastu. Jo, můžu. Matouš si to vystříhne. No, takže pro mě jakoby sice je to práce v tom smyslu, že když děláš blog a chceš jako nějakou kontinuitu, tak ho musíš v nějakých pravidelných intervalech opečovávat, tak to asi znáš sama, že jo. Ale není to trápení, jo? Nebo není to, že bych si říkala, ježišmarja, tak dneska večer, no a když jsem unavená, tak jakoby nepracuju, no. Ale těch večerů, kdy nepracuje, málo, a teď se to tak učím. Teď jsem měla v zimě takový blbý období, že jsem se zničila totálně. Jsem jako dělala vlastně na 150% a ještě se mi doma všechno rozbíjelo. Prostě taková divná zima to byla. Já jsem si říkala, tak dost, jako, takhle to nejde, takhle by se odrovnala. Takže teď třeba víc odpočívám a už jsem se i koukla dokonce večer na pár filmů nějaký. Takže je to něco, i co si díky tomu cestování uvědomíš, jako, že trochu zvolníš, zpomalíš, protože vlastně změníš prostředí, že jo? Hele, teď třeba s tou Sicilií to tak bylo, že jak jinak jakoby neutíkám z Čech, že to není nějaký úprk před něčím a žít jiný život, tak teď si myslím, že to přišlo úplně v pravou chvíli, že ještě bych tady byla 14 dní a odvezli by mě někde, buď to na Kapačkách nebo do Blázince. Takže teď vyloženě ještě, jak to byl symbolicky naplánovaný, to byla náhoda, že jo, jak je to ostrov. Prostě odjedeš na ostrov, kde ti nikdo nezná,
kde lidi neumějí tvůj jazyk, takže my jsme tam fakt byli v izolaci, jo, když to třeba porovnám s tím portugalském, co jsme byli teď v zimě, anebo se španělském, nebo víš, jako když jedeš do nějaký evropský země, kde aspoň mluví tvým jazykem. Nebo tak... anglicky. No, že anglicky než česky asi, že? Ve španělském jako český mluvící, s tím jsem nepočítala. No, ale že jsme jako ani vlastně se s nikým moc neseznamovali, kromě nějakých pár starých dědulů, který nás někde zastavili a vždycky na nás jako hrozně nám chtěli odvyprávět celý svůj život. Mm-hmm. Tak to byla i taková samotka a že jsem to potřebovala, že mi to jako bodlo a přijela jsem taková vysmátá a vyzenilovala a zmizela mi tady ta moje vrázka trápena mezi očima. Fakt ji tam nemá. A tak. No a co bys řekla, že to cestování přináší dětem? Jak na to vůbec reagují? Co si o tom myslí? Co máma chce? Já mám děti, které mám fakt za odměnu, protože to, co jako poslouchám od jiných rodičů, že třeba moje děti jako problémy se změnou prostředí a tak, tak já vlastně nevím, jestli to způsobila ta smrt tatínka, nebo to, že jsme s Honcou nějaký byli a to jsme jim třeba předali, anebo to jsou prostě boží děti, což je všechno jako stejně pravděpodobný, ale oni, víš, jako my někam přijedeme a já řeknu, hele, tady to je dneska tvoje postel, tady spíš, dám jim pusu, zhasnu a odejdu. Jo? A funguje to? No, a oni spí. Úžasný. No. A že se jako tím nemusím trápit a když někam přijedem, tak jako oni objevujou to místo a nejsou nervózní z toho, že já nevím, že nemůžou nic najít, protože odpověď je na cokoliv, když něco hledají, tak já řeknu, je to v kufru. Že... Ráda. No, takže oni jsou tady na to fajn. No a já nevím, asi jako kdybych měla říct jednu jedinou věc, co vlastně s těma dětskama, co mi přijde dobrý a kdyby tam nebylo nic jiného, tak kvůli čemu s nima vyjet, je, že nás každá ta cesta strašně jako přiblíží k sobě. Že se naučíme sobě rozumět, že víš co, tak jako si představ, vem si nějakého svého dospělého kamaráda a řekni mi, se kterým by si vydržela měsíc pokupě, ale bez možnosti úniku, že? Že s tím dospělým si aspoň můžeš říct, hele, já jdu tamhle a ty běž tamhle, že? Ale s těma dětma to nemůžeš. Takže já už jako pozoruju, že to má takový vlny, jo? Takže my vyjedeme prvních pár dní, jedeme na takový vlně jako hrk vlastně, kde co jako rychle sehnat, takže je tam hodně adrenalinu. Pak opadne to první nadšení a druhý týden začnou vylejzat takový ty prostě smraďoši, co jsme si tam dotáhli, že jo, a začnou různý hádky, jako už mezi sourozencema, no nejvíc jako mezi mnou a dětma, protože já se změním v naprosto hysterickou krávu, která na ně v jednom kuse ječí, až je mi to jako samotný nepříjemný a děti samozřejmě na to nereagují, protože na to nejsou zvyklí, že jo, takže je to takový jako náročný a pak po těch dvou týdnech tak přijde přelom. Já si říkám, a dost, takhle to nejde, prostě musíme jinak a znovu. No, takže ten jako vztah, co máme, tak úplně rozebereme na kostičky a znova ho postavíme. No. A když vlastně přijedu, tak já mám vždycky pocit, že mám nejhodnější děti na světě. Já s nima jako fakt neřeším nic, jo. Už je to takový jako takový stav plynutí, nebo jak to nazvat. To je bylo takže... dost jako neuvěřitelný. Vlastně neznám moc lidí, co by takhle dokázali o tom mluvit a měli to takhle. No, že víš co, tak většinou, když někam jedeš, tak jedeš na týden třeba. Což mi říká, ježišmarja, ještě, že už jedeme jako po tom týdnu domů, že jo? Protože se tam často rozhádají, že jo, mezi sebou. A nebo jenom na díl a zničí je to, že jo? Třeba partneři, a který to asi budeš taky znát, že vyjedou na nějakou delší cestu a po té cestě se rozejdou, že to spolu nevydrží. No, jako já třeba můžu mluvit z té zkušenosti, když jsme půl roku cestovali s mým přítelem a fakt to bylo intenzivnější než jakýkoliv manželství, jo, být spolu prostě fakt jako 24/7. Ale věřím, že děti jsou ještě jiný odvar. No, jasně, tak protože přítel ti nedělá to, že ti vyleze na stůl a hrcne si misku z kaší na hlavu. No, že tam prostě musí započítat tady ty věci, které jako nám dospělým přijdou prostě nesmyslný, zatím dětem přijdou zábavný, anebo ti to udělají, protože jinak neumějí vyjádřit, že něco chtějí, že jo, a tak, no, takže je to takový jako na tenhle ohled takový výživnější, musíš počítat s jejich únavou, že jo, která je na těch cestách větší, takže kde se stalo v Portugalsku, byl ten Mariánek, ten prostřední, tak mu byly čerstvě 4 roky a měl klasicky po obědě, po obědovou krizi.
Jo, takže vždycky někde jako mezi druhou, třetí, tak jsme byli třeba někde na výletě, on si sedl tam někde do prostřed toho prachu a odmítal jít dál a chytil úplnýho rapla, že jako dál nepůjde. A zde říká, že co to je, že pak když se to opakovalo, tak zjistí, že je to tím, že je prostě unavený, že to nedával. Že? Takže jsme si říkali, OK, tak budeme plánovat tak, abychom nebyli v tu dobu na cestě. A ještě jako je dobrý, jak ty děti jsou tři, tak oni tak nějak mezi sebou si jako často pomáhají. A vlastně ta Grétka, ta nejstarší, tak je takovou druhou maminkou, že ona je v mnoha věcech. Myslím, že mě jako supluje, že je šikovnější než já a že to s těma klukama umí líp vlastně. A teď už i Marián jako pomáhá s tím Jindou, takže Jindřík má teď takovýto období, že mu budou 2 roky a on teda ještě vůbec nemluví, takže je to pro něj náročný, když chce jako něco vyjádřit, tak vlastně nemá nám to jak říct, že jo? Takže se začne vztekat. No a ty starší 2 sourozenci, tak ho umějí uklidnit, na rozdíl ode mě. Takže já vždycky odejdu. Necháš, že si to tam vyřeší. Nechám je, aby oni mohl třeba rozesmívat, že dělá nějaký blbinky, že na co já už jako moc nemám. No. No, já ti musím, Veru, fakt poděkovat, protože s přítelem plánujeme také rodinu nějak do budoucna a vždycky nás strašně moc limitovalo to, že ještě chceme cestovat a že s těma dětma to nejde a tak. A vlastně díky tomu, že jsem poznala tebe a tvoje aktivity a tvůj blog a začala jsem o tom říkat tomu klukovi, který to teda nečte, ale aspoň mu to můžu předávat, tak mění pohled na věc, takže... No super, nás tak po mně můžete pojmenovat svoje první dítě. Takže musím říct, že pokud zažíváte někdo něco podobného, tak si poslechněte tenhle rozhovor nebo ho pošlete a pustíte někomu a sdílejte tyhle myšlenky, protože to je podle mě fakt potřeba. Jo. No, takže děkuju ještě jednou. Chtěla jsem se zeptat, jestli takhle plánuješ s těma dětma cestovat do nekonečna? Ono nějak to moc nejde, ne? S tím naším systémem českým, nebo... Jde. Jde? Tak on ten český systém, jako já vím, že spousta lidí na něj nadává a já vlastně taky úplně s tím, jak jako vypadá klasický vzdělávání, tak jak to říct, ne, že bych s tím nesouhlasila, myslím si, že pro spoustu lidí je to úplně v pohodě, ale prostě ten způsob života, který já žiju a hodnoty, které vyznávám, tak s tím úplně nekorespondují. Takže vlastně teďkon Grétka má v září nastoupit do školy a jako teda nastoupí, protože ji musím někam zapsat, ale fyzicky tam docházet nebude. Takže mám ji na domácím vzdělávání a vlastně rozjíždíme střídavku, kde už teď od ledna, tak si jako jsme 3 rodiny, máme dohromady 6 dětí a takhle rotujeme po domácnostech, tak zatím máme 1 den v týdnu a třeba časem to navýšíme, protože děti to baví, což já chápu, že nebaví být si jich starou matkou doma furt. takže mají tady to vyžití a zatím to vypadá jako funkční model. Otázka je prostě, jak to bude za rok, za 2 roky, já nevím. Ale já jsem se jako odnaučila tady to plánovat, protože pak je člověk sešněrovaný těma možnostma volby, víš, a vidíš tam jako, takže když je varianta, že prostě kde ta bude chtít jít do školy, tak tedy a už tam začneš jako přemýšlet, ne? Říkám jako, proč se tím mám trápit teď, když... Řešíš, co je teď a tady. Když teď prostě to máme takhle nastavený a tak, no. Dovedeš si, ono je takový pojem, že world schooling, jakože prostě s dětma cestuje, že oni se poznávají ten svět a učí se v tom světě, co potřebují, tak dává ti to smysl? Jo, já to jakoby znám a myslím si, že vlastně world schooling můžeš praktikovat i v Čechách, jo? Že to není o tom, že jenom někam jedeš, tak jasně tam mají benefit toho, že nasávají ten jazyk v nějakým přirozeným prostředí, že vnímají jiný kultury a tak, ale že jako chápu, že ne všechny rodiny mají na to třeba finance nebo odvahu nebo tak, ale jakoby to učení se světem, že jo, to není jakoby učení se jenom cizím světem, ale učení se světem, to v čem žiješ, jo, takže já jako to mám tak obecně, ať už unschooling, worldschooling, to už je jedno, jak tomu jakoby budeš říkat, ale že mám pocit, že jakoby ty děti jsou jak houby a oni prostě nasávají to, co se kolem nich děje a že mi přijde mnohem důležitější, aby nasávali jako nějaký nejdřív hodnoty, víš, aby se z nich jako z těch človíčků, který mají všechny ty vlastnosti, jako kterými po nich chceme, jako že jsou hodný a jsou spravedliví a mravní, jo, a víš, že jako tady to v sobě mají a jenom to učesat do toho, aby byli schopní fungovat v té společnosti a že to je ten základ, který oni mají dostat a až budou prostě dostatečně silní, tak všechny ty jako znalosti, že
se naučí číst a počítat a naučí se druhy mecholišejníků, tak jako to může počkat. Což se nevylučuje s tím, že se může ve 4 letech naučit mecholišejníky, protože ho to zajímá, nebo protože jsi na výletě v botanické zahradě nebo něco, ale že dávat jim to v okamžiku. Víš, teď jsem třeba šla, tady my tady bydlíme na sídlišti a nějaká paní, podle mě to byla nějaká vedoucí domů dětí a mládeže a vyzvedla si děti ze školy a chodila s nima po tom sídlišti a teď je zkoušela prostě, takže datel obecný, a opilování a takhle na ně hrnula ty termíny a zkoušela ty děti. A já si říkám, ježišmarja, jako co z toho ty moje děti můžou mít? A já jsem zrovna měla ty domškoláky, se kterými jsme to takhle valili za nima a oni si našli po cestě ploštice, prostě sbírali ploštice a teď chtěli vědět, že si je vezmou domů, pak jsme teda tady po baráku honili ploštice, že nám utekly všechny. Že se chtěli jít domů, ale zajímalo, že jo, co jedí, jak se prostě o ně starat, takže jsme hledali prostě, co žerou ploštice, jo. A to mi dává smysl v tom kontextu a že si to zapamatujou. Ale kdybych šla s nima a říkala, tak jako, co žerou ploštice, tak jako, no co mi to bude? Vyjmenuj to. No, přesně. No, takže tak to mám s tím učením slavným. Plánujete nějaký další cesty teďka výhledově? No hele, já jsem zjistila, že ještě na léto mě nikdo nikam nepozval, což je divný, to se mi nestalo. Takže já vůbec na léto... Na nomad camp. Na nomad camp. Jo, chtěla bych tam asi něco, nějaký týden pro sebe, třeba pojedeme na nějaký unschoolingový tábor možná, že dětko už docela dorostly. Budeme se tady potulovat někde po Čechách. A pak asi mi teď jedem v takovém jako cyklu, že listopad, prosinec bych chtěla být pryč, březen, půlka dubna bych chtěla být pryč někde v zahraničí a to léto v Čechách a mezi tím nějak intenzivně pracovat, třeba dělat besedy a tak. No, takže ještě jako úplně cestu nemám. No, tatranský nás lákají do Mexika, ale já si ještě nedám tu cestu. Jakoby nám stačí ta Sicílie a mám toho plný kecky, no, takže jakoby ta přeprava, že je to takže prostě... Takže stačí Evropa zatím. Že je to dlouhý. No, jako já bych s nima vyjela i dál, že tam vidím tu přidanou hodnotu toho, že když jsi v Evropě, tak pořád je to nějaká, jakoby ta báze je podobná prostě tomu, co je v Čechách, jo. Myslím, že o tom, jsme byli v Jižní Americe, v Ázii, takže je to jakoby jinačí, že tam to mentální nastavení těch lidí je úplně jiný, ale myslím si, že to počká, no, tak uvidíme. Tak... Projevují se už u dětí nějaký touhy učit se ten jazyk, třeba italský, když jste na té Sicílii? Jo, tak oni se vždycky naučí nějaký jako základní, aby uměli pozdravit a poděkovat, což já to do nich nějak necpu. Ale jo, je teda pravda, že já toho neumím víc, jo. Takže oni po mně furt chtějí něco číst. Já jsem se učila kdysi francouzsky, tak dokážu jim přeložit nějaký, že jak je to ta latinka, tak ty základy jako zvládnu a tak, ale... Grécka se chtěla začít učit anglicky, už jim, že jí to začíná vadit, že se nedorozumí s těma dětma tam třeba. No, takže asi to někam přihlásím, ale spíš to vidím, že bych jako našla nějakého šikovného studenta, který by k nám docházel, že já bych jí to mohla učit, ale zase... Čenglish. Když jako... Nejde o tu jako moji mizernou angličtinu, což si myslím, že by úplně stačilo na ty základy a tak, ale jde o to, že jí to nedává smysl, když já na ní mluvím anglicky. Proč? Že jo? Protože oni podle mě do nějakého věku ty děti nevnímají cizí jazyk jako jazyk, ale vnímají to jako nějaký kontext, jako nějaký prostředí, ve kterém žijou. Jo, a to je jak najednou prostě, kdyby se maminka natřela na černo, tak by se ta jako mami prostě natřená na černo, že jo, když jsi bílá a tak, no. Takže jako jo, já jim můžu říkat nějaký slovíčka, mají nějakou aplikaci, podle kterých se učí, takže furt čumákuju na nějaký video, vždycky šedeme autem, ale vidím to spíš na nějakého učitele, jako aby tam byl někdo, kdo na ní bude mluvit konstantně anglicky, aby neměla z toho úniku a tak, no. Se začíná. Něco se začínají učit, ale asi by toho mohli umět víc. Ale já jsem se třeba anglicky naučila až po výšce. No, a to jsem odchodila kompletně jako, že jo, na základce jsme se už učili a tak. A nevím, se zanechalo to na žádný stopy. Mně tam přijde hodně zajímavý to, že vlastně člověk opravdu, když to potřebuje a cítí to pnutí, že jako je tam ta potřeba, tak to prostě jde udělat, ale jo, že se prostě naučí anglicky, když najednou vidí v tom světě, ve kterém se pohybuje, že ta angličtina je asi fajn, protože jinak
se nedorozumím jinak než rukama, nohama, jako jsi to možná zažila na té Sicílii. Tak to určitě dobrá cesta, protože takových lidí, co se věčně učí anglicky a jo, je i mraky, ale vlastně možná, kdyby se zasadili do toho prostředí a bylo tam opravdu něco víc z nich samotných, tak by to mohlo jít i jim s nás. Jo, třeba jo. Ne. Třeba jo. No, posunem se dál. Ty se teďka věnuješ asi nejvíc besedám, psaním knížek, maminkování. Tomu především. jak se ti tady k tomu podařilo najít tu cestu? Dělala jsi tohle vždycky? Ne, ježišmarja. Tak já jsem pracovala asi 10 let, 9-10 let jsem byla normálně ne v korporátu, ale v agentuře, která dělala pro korporáty, dělala jsem výzkum trhu. A já jsem takovou výzkum? No ne, ale takovou tu klasickou prostě kariéru toho, že vystuduješ vejšku, tam dostaneš dobrý známky, jo, po vejšce. Jo. No, při vejšce už jsem vlastně pracovala, že ve druháku už jsem nastoupila do práce a tam jsem jako postupně lezla po nějakým žebříku a když jsem tam vylezla, tak jsem zjistila, že ten žebřík byl jako opřený o blbou zeď. A že jsem úplně někde jinde, než jsem chtěla být. Ale to mi vlastně zvědomily až ty děti, které mě začaly jakoby vracet k sobě. Že jsem začala chápat, že ne, že tohle vlastně nejsem já. I když tenkrát mi v tom bylo dobře. Já jsem se v tom jako strašně moc našla a vyhovoval mi ten systém. Tak ono je to tak nastavený, že jo? Ve škole prostě dostáváš dobrý známky za to, když se ti něco povede a pochválí tě paní učitelka. V práci dostáváš peníze a povyšujou tě a plácají tě po ramenu, že jsi šikovná. Že jo? To je jakoby úplně to stejný. A pak to, že po té cestě ti někde zmizel smysl práce, že jsi zmizela ty, tak si toho ani nevšimneš, protože ještě jakoby ta agenturní práce je taková, že pracuješ od nevidím do nevidím. A máš tak málo času volného na sebe, že vlastně v tom volném čase tak jenom se snažíš jako nadechnout, abys zrelaxovala a relaxuješ způsobem, že si kupuješ buď to nějaký ptákoviny, chodíš si na kafička a zažíváš si takový ty zážitky typu, že se necháš někde v té nafukovacím tubusu. Já jsem tam teda nikdy nebyla. že si tam... Myslíš zorbing nějaký? Ne, jak si... To jsem někde viděla, že ti jako hoděj prostě nějakého tubusu, kde ze spoda fouká vítr a ty tam jako pluješ na to. Takže jako spíš nějakýhle adrenalinový věci a vůbec tě nenapadne, že to nejseš ty. No. No a vlastně, když jsem přemýšlím, kdy to bylo? Jo, po Mariánkovi jsem se vrátila, po tom druhém dítěti jsem se vrátila pak ještě na asi skoro rok do práce a už jsem to tam nevydržela, že jsem úplně přeskládali, celý svět jsem mi přeskládal a naštěstí jako děkuju svýmu tělu, který je tak moudrý, že mi to dávalo jako najevo fyzicky, takže třásly se mi ruce, bolely mě oči, svíral se mi žaludek, jenom jsem se podívala na ten počítač a bylo mi samotný ze sebe špatně. No. A tam tenkrát jako zasáhl Honza a řekl mi, že se na mě nemůže dívat a že zítra už do práce nejdu, nebo že tam teda půjdu a dám výpověď. No. Tak jsem šla a dala. No a vlastně pak jsem se nějak jako hledala po cestě, co bych jako mohla a začaly přicházet nějaké nabídky na práci ohledně psaní, takže jsem chvíli dělala copywriting, tím, jak jsem měla přesah do toho biznisu, za což jako tý svý bývalý práci strašně děkuju, že mě naučila takový ty hard skilly, ale i to třeba jako řízení projektů, to, že jsem jako viděla do toho biznisu, že já jsem vlastně konzultovala, že o biznis z nějakého marketingového pohledu, tak za to mi patří velký dík a mohla jsem na tom začít jako něco dělat, no a postupně vedle toho jsem si psala blog. No. A časem vlastně jsem zjistila, že ten blog mě živí mnohem víc, než, nebo to psaní knížek mnohem víc, než nějaký copywriting. A že u toho copywritingu je to pořád, že jakoby měním svůj čas za peníze, zatímco ten blog je jako vlastně podnikání. No. Takže tehdy jsem si někdy přiznala, že jsem jako fakt už podnikatelka. Ale nebyl to primární záměr, jako psát blog. Ne, vůbec, ale podle mě
Jako podle mě to jde, jo, že existují různý podcasty na to, jak napsat kvalitní blog a zbohatnout na něm a tak. Myslím si, že je to jako jedna z cest, když že to máš jako kasírku na peníze. Ale začít psát blog s tím, že budeš slavná a bohatá, tak to je kor v Čechách. To je úplně jako podle mě cesta špatná, jo, protože ty tam vlastně zaměníš ten účel, který to píšeš. Já to hlavně píšu furt pro sebe, víš, že já nemám jako pocit, že když někdo něco píše nebo dělá, tak jako jasně, musíš tam mít to proč, jo, jak je ten Simon Sinek, že máš, co děláš, jak to děláš, jo, a že ty dobrý lidi, dobrý podnikatelé musí vědět, proč to dělají a to komunikovat. Tak já mám pocit, že jako jo, musíš vědět to proč, ale pokud to s tebou nerezonuje, tak to je taky včudu, jo. Takže já si můžu říct, že výdělečný blog by byl, já vlastně ani nevím, na čem se dá dělat, poradenství ve financích nebo něco, ale a jasně, že ty informace bych k tomu našla, ale já se potřebuju každý den budit s tím, že to chci dělat, že je to moje, že mi to nedá spát, že prostě se mi honí myšlenky, které kolem toho kroužejí. A to si myslím, že je to gro, který je z toho jako hrozně cítit. Takže na to by člověk jako neměl asi zapomenout. No. A jaký máš teďka pracovní plány? Máš nějaký do budoucna? No, já jsem teď hodně zvolnila. Chtěla jsem mít teď besedy a vlastně jsem si jich dala strašně málo. Takže mám na ty dva měsíce mě čeká třeba 10, maximálně 15 nějakých jako vystoupení někde. No, takže nějaký témata jsou ty vystoupení? No, to po mně chtějí taky vždycky vidět ty organizátoři, no. Tak kolem čeho se to motá? Hele, oni často chtějí nějaký o výchově dětí, ale já vlastně o tom vůbec jako nerada mluvím. Vlastně mám jako pocit, že k tomu nemám co říct. Říkám, ať si každý vychovává svoje děti, jak chce. No, jako občas jsme to třeba zaměřili jako víc na cestování nebo já nevím, na podnikání, už jsem měla pár besed o podnikání. No, ale jinak se to o smrti jsem měla besedy, tak tam jsem schopná se jako držet toho tématu, ale jinak, když mi někdo dá, jako, že napíšu beseda s krkavčí matkou, tak já se tam postavím a co mě první napadne, začnu říkat a pak už se to valí jako ze mě. No. A valí. Tak a kdy ti lidi můžou takhle vidět na internetu? Asi na blogu krkavčímatka.cz? Mm-hmm. No a já jsem dělala těch projektů víc, ale vlastně už jsem všechny zastavila, že už tam jako nic nepřispívám. Takže tady to je teď takový můj jako jediný projekt. Mm-hmm. No a teď ještě chystáme audioknížky, takže vlastně pohádky oboje dvoje se budou natáčet jako audio. Mm-hmm. Máme ta knížka Moje milá smrti, tak bude taky jako audio. Verunka Kubařová nám ji bude namlouvat. To doporučuju. Mám ji rozečtenou. No, super, děkuju. Tak a co ještě? Jo, a mám pohádky další, jsem dopsala, to se mi teď podařilo na Sicílii, takže mám jako dopsaný ten základní text a teď se tak jako rozhoupávám k tomu, abych se pustila do těch prací, jako znovu to po sobě přečíst, což mě strašně nebaví. Jak dlouhý u tebe je tak ten proces knížky, jestli se to dá nějak? Ale záleží, třeba tady ty pohádky o tom ptáčeti jsem rozepsala, už když jsem psala tu knížku o smrti, abych se z toho nezbláznila, protože jak jsem se furt točila jako v těch hlubokých, velikých tématech lidství, říká, já potřebuju něco jako veselýho a rozverného, takže jsem začala psát ty pohádky, takže ty jsem začala psát před rokem, pak jsem je dala k ledu a vlastně až teď dozrál čas, jakože se mi chtělo to dopsat a celou tu dobu vůbec jsem neměla jako chuť na to psát, takže já to tak jako nechávám plynou, pak mám nějaký e-booky, který jsem napsala třeba, nevím, za 3 týdny. Mm. No, ale jako je to různý a u mě jako nejdýl trvá ta produkce, no. Mm. Vydávání knížky není legrace, jinými slovy. Je, já myslím, že je. Že je to jako poměrně snadný, ale mě jakoby to trvá. To moje srdcový je to psaní a to jsem schopná se dostat do toho flow a tady to je, že to není, že já bych měla nějaký speciální požadavky a furt něco vracela těm lidem, který jako na tom dělají v té postprodukci. Já všechno vlastně odsouhlasím, ale než se k tomu jako rozhoupu a tak mě to trvá. No, ale nějak se tím nestresuji, že to nemám jako jednu knížku ročně, jak Halina Pavlovská nebo tak jako.
to... Nemám tam nějaký takovýhle bič nad sebou. Jasně. A je to dobrý, že si to prostě můžu skládat, jak zrovna potřebu. Když si řeknu, že nebudu chtít dělat tolik besed, tak jich tolik nedělám. A, takže dělám tak, jak to jako běží, na co mi zbývají síly. A můj hlavní projekt jsou teď jakoby ten čas s dětma. A teda mimo dětí ti lidi můžou sledovat kde? Na internetu? Já jsem jenom na Facebooku a kdyby to šlo, tak už tam taky nejsem. Ono to bez mě těžký. No nějak, jako myslím si, že tak letos mi bude 35 a já mám takový plán, že jako do 40 bych chtěla jít do důchodu. Že bych se odstřihla jako od všeho tady toho virtuálna a tak, a že bych prostě ty svoje myšlenky, co mě napadají, tak sdílela s nějakým chlapem, který vedle mě bude, a že bych chodila prostě krafat se ženskýma na nádvoří a tak. To je krásný. Takže, no, že jakoby, jakoby cítím, že ten internet je dobrý v tom, že můžeš strašně moc lidem měnit životy, nebo i těma knížkama, že jakoby to posíláš dál a mě fakt jako denně mě chodí jako, nevím, no, prostě strašně moc zpráv od lidí, který jako říkají, že jsem je v nějakým důležitým kroku v jejich životě někam posunula. Jo? A já to mám tak, že prostě žiju nějaký život, ten nikomu necpu, ale myslím si, že žiju jako dost divný život na to, a vlastně pro někoho i odvážný, že si řeknou, tak do prdele, prostě, když to dala ta Verča, tak já to dám v tomhle taky. A že to není, že oni musí jít mojí cestou, ale že je to jakoby nějaký důležitý, jak ty si třeba říkala, že tobě to cvaklo s těma dětma a že jako s dětma můžeš cestovat a sice jako nepřijdeš tamhle přechoda na Purny, ale prostě budeš se šťourat klackem do mraveniště. A že je to v pohodě, tak u spousty lidí, jakoby, že třeba nebo se odváží jít na volnou nohu, nebo že si pořídí třetí dítě, nebo že si řeknou, tak jako partner mě opustil, ale já to zvládnu a tak. No, takže jako by tady to jsou ty předsvakávače a za to jsem strašně ráda. No ale na druhou stranu, tak ten internet jako žere hroznýho času z tvý přítomnosti. Jo, že já jsem teď tady strašně ráda, jako jsem tady s tebou u stolu a je to fajn a cítím, že jsem tady a teď. A ten pocit jako úplně, jak to tebou prochází a hřeje to a je to takový uchopitelný, no, tak je to mnohem lepší, než když já dostanu tamhle někde na pískovišti nějakou myšlenku, teď ji musím donést domů, udržet ji do večera a večer ji někde poustnu. Jo? Tak je to takový, jako snažím se to zprostředkovat, ale vlastně už to není to ono, to, co se mi tam stalo, že jo, na tom písku někde. Jinými slovy, potkávejme se víc všichni, sdílejme a choďme na travel festivaly, že? Neposlouchejte podcast. Máš nějaký vzkaz na závěr pro posluchače Travel Bible? Já nevím, asi nemám. Já myslím, že všichni asi vědí nejlíp, co by měli nebo neměli. Že? Já mám pocit, že jako ty odpovědi na všechno, co se ptáme, tak jsou někde jako hluboko v nás a jestli cítíte nutkání, že s dětma byste se někam pohli, tak jeďte. Jestli cítíte nutkání, že vám dobře v Podkrkonoší na chalupě, tak tam zůstaňte a je to všechno v pohodě. No. Tak jo, já si myslím, že to je krásná zpráva na závěr. Já Verče moc děkuju a doufám, že se vám tenhle rozhovor líbil a možná se uslyšíme někdy příště, případně uslyšíte určitě Matouše a budeme se těšit na setkání na nějakém festivalu nebo na nějakým jiným offline setkání. My se teď potkáme, ne? No, uvidíme, kdy se bude podcast vysílat. A tak se mějte krásně. Ahoj. Děkuji za pozvání. Ještě jednou připomínám, že odkazy, fotky a všechny další díly podcastu Travel Bible najdete na travelbible.cz/podcast. Pokud se vám podcast líbil, sdílejte ho se svými přáteli, třeba je taky inspiruje vyrazit na cesty. Budeme taky rádi, když nám v apce, kterou na podcasty používáte, napíšete krátké hodnocení, ať se podcast dostane k co nejvíc lidem. Tento podcast sponzorují božstva. A je jí hodně. Travel Bůh, Ježíš, Buddha, Šiva s Višnou, Aláx, Akbarem, Dayak, Bata, Ktoreja, Asmat, Adonis, Apollo, Krteček, Artemis, Athena, Dionysus, Ferda, Mravenec, Eos, Hermiona, Poseidon, Batman, Serena, Zeus, Indiana Jones, Loki, Thor a celá ta sebranka ze severu. Díky. Travel Bible je prostě boží. Ať si cestovatel začáteční nebo pokročilý, najdeš v ní hromadu typů, díky kterým bude tvoje chuť vyrazit posílena, volný čas prodloužen a náklady sníženy na minimum. Amen. Teda letadlo.
Co se v Travel Bible dočteš? Spoustu věcí. Třeba, že potřebuješ výrazně méně peněz, než se říká, a že už je asi i máš. Kde a jak sehnat ty nejlevnější letenky, kde bydlet a jíst, aby peníze na 14 dní pohodlně pokryly víc než měsíc. Jaké uzavřít pojištění, aby ses nikdy nedostal do maléru. Jaký vybrat účet a kartu, abys nemusel za výběry zahraničí platit ani korunu. Zjistíš, jak chytře využít vlastní bydlení, komu svěřit psa, nebo jak uschovat své věci za tím, co budeš na cestě. Přesvědčíme tě, že nemusíš hned končit v práci a přesto můžeš cestovat několik měsíců. Uvidíš, že můžeš jet sám a přitom se tak necítit. Naučíš se, jak putovat klidně půl roku s jedním baťohem, nebo jak všechno dostat jen do příručního zavazadla. Ukážeme ti taky, jak a kde si v zahraničí přivydělat, jak psát cestovatelský blog, nebo jak pracovat na dálku. To všechno a ještě mnohem více dočteš v knize. Ještě si tu? Tak šup na travelbible.cz, travelbible.cz a potkáme se na cestách, protože cestování je prostě boží.